A jedeme. Toto byl rychlý start. Já bych všechny chtěl přivítat dneska u streamu o Fuji zase. Tak, to je Pavel Vávra přímo z Fuji. Máme tady spoustu zajímavých věcí, na které určitě přijde řeč. Nesmím zapomenout na komentáře, pište nám dotazy, cokoliv, co vás bude zajímat o Fuji. Pavel zodpoví. Když budu vědět, tak zodpovím. Když nebudeme vědět, najdeme rychle. Přesně tak, jsme připraveni na všechno. No a nezapomeňte ani na ty naše 20% nebo až 20% slevy, který platí do konce Fotoškoda Festu, tedy do neděle. Pokud vás to zajímá, mrkněte na článek do blogu, kde jsou veškeré podrobnosti. Tak, Pavle, v minulých dnech, předevčírem... V úterý. Proběhl X-Summit. Byly novinky, přesně tak. Dostaneme se k ním? Dneska si budeme povídat vlastně jenom o novinkách, protože minule jsme to brali tak hodně jakoby o tom, jak Fuji funguje, no. Jak funguje, jaký máme řady a tak dále. Dneska bychom se vlastně věnovali primárně, samozřejmě v dotazech může být cokoliv, primárně o tom, co nám teda Fujifilm představil v úterý. No. Takže nám proběhl X-Summit a přímo byly představeny tři nové produkty. Mm-hmm. Jeden fotoaparát, který přináší novou generaci snímače a procesoru a dva objektivy. Mm-hmm. Ale ještě nám řekli, jaký tři nové objektivy budou v budoucnu vyrábět. Takže ještě nás čeká něco dalšího. Ještě nás v dalších měsících, letech a tak dále čekají tři nové objektivy. Přidali si to oficiálně do roadmapy, protože vždycky to bylo tak, že Fujifilm si třeba řekl, že by chtěli něco dělat, ale pak to z té roadmapy vyškrtli, pak to tam zase vrátili nebo tam dali jiný objektiv. A teď oficiálně řekli, že vlastně dodají na trh tři nové objektivy, a to konkrétně 8 mm se světelností 3,5, který by měl zapadat do té hodně kompaktní řady objektivů, takže se dá předpokládat, že to bude hodně jako malý objektiv ultraširoký, pevný ohnisko. To bude jako hodně, že to je nějaká 12. Je to po přepočtu 12. Ty bláho. A měla by vlastně patřit do té řady těch F2 objektivů, už to nejsou jenom F2, je to třeba tady ta 16, 2,8 vlastně kompaktních jako malých objektivů, tak tam zhruba by měla patřit ta osmička, takže rozšiřuje tu řadu malých objektivů do kapsy o ultraširoký ohnisko. Pak je to, ať to řeknu správně, 30, 2,8 makro, takže konečně Fujifilm vlastně přináší široko, nebo v takovém tom normálním rozsahu po přepočtu kolem té 50 makro, protože doteďka to byla 80 makro a 60 makro. Mm-hmm. Takže, a to vím, že ty jsou poměrně dlouhý, že jo? Ty jsou poměrně dlouhý, ta 60 ještě k tomu je jeden ze třech nejstarších objektivů, takže vůbec ta jeho popularita vlastně dlouhodobě není tak extra velká, jako za stolik lidí ho nemá. A je to makro 1:2, ta 60, 80 1:1. Tady konkrétně ještě jakoby uvidíme přesný ty specifikace, ale čekám, že to bude poměrně jako kompaktní zase objektiv, který bude nabízet to makro pro někoho jako super univerzál. No jasně, to je parádní objektiv. A třetí objektiv je 56 mm 1.2 Mark II, protože teďka obnovujeme ty řady, takže máme 18-1.4 novou, 23, 33-1.4 a vlastně konečně přichází i ta 56 portrétní, oblíbená, po přepočtu je to 85. A já jsem si teda upřímně myslel, že bude 56-1.4, aby si jednotili, že jsou to 1.4 a nechají si tu 50F1 jako ten výsostný kus, ale rozhodli se zachovat i tu světelnost 1.2. A tak to bylo hodně populární. Hodně, rozhodně hodně populární. Tenhle už zase byl, je ještě vlastně. Je a ještě podle mě dlouho bude. Ale tenhle zase bude vyskládaný na těch nových základech, to znamená rychlejší motor ostření, připravený na vysoké rozlišení, o kterém se dneska ještě můžeme bavit, o nějaké jakoby budoucnosti Fuji. A zase utěsněný objektiv. Mm-hmm. Jo, takže to jsou tři objektivy, které nás čekají. Přesně no, tak. Jedině dobře. Ty dali do roadmapy, když jsme u těch objektivů, tak tady s těma třema Fujifilm uvádí, že nativních objektivů od Fujinonu by mělo být v tu chvíli 65 už. To už je hrozná řada. Takže máme 65 a já jsem tak bajivoko dneska ráno ve vlaku počítal výrobce třetích stran a myslím si, že to bude 90 a více objektivů s autofokusem pro řadu X aktuálně. S autofokusem, který přímo byly vyráběny, žádný adaptéry, nic, který byly přímo vyrobeny s tím bajonetem. No. Jo, vlastně teď nedávno Sigma představila. Přesně tak, Sigma tam má ty tři objektivy, ty Contemporary, nebo jak oni to mají, 1.6, 30 a 56 v 1.4. Plastový objektivy bez cenových kroužků. Tamron na něčem dělá, máme tady čínskýho Viltroxy, to jsou čtyři objektivy a Samyang má třeba 12 2 široko úhle, dělá pro Fuji s autofokusem.
dlouhý roky byly jenom manuální a dělali 12, no. Dvojku. Vím, že nedávno, pár let zpátky, tak přišli za autovku s svýma objektivy, ale přesně tak, mě se mi moc líbily. Mě taky, jako mě hrozně bavily ty jejich lehké varianty na těch Sony tělech, protože mi to přišlo vlastně hrozně super za ty peníze. Hmm. A teďka vlastně mají tam tu 12-2 pro Fuji a 12-2 jako ta manuální byla historicky třeba v Evropě jeden z nejprodávanějších objektivů výrobce třetí strany. Mm-hmm. Jo, takhle já si to prostě pamatuju, že samozřejmě nativní objektivy, ale když chtěl někdo manuál a širokou úhlej, tak vlastně nejprodávanější objektiv byl Samyang. Napříč dobou k tomu systému. Tak prostě podle mě to viděli ty čísla celosvětově, rozhodli se 12-2 budeme dělat s autofokusem. No, tak to takže je... dostáváme se na nějakých 90 objektivům s autofokusem. Samé dobré zprávy. Přesně tak. A tím se dostáváme k těm třem novinkám. Přesně tak. Chceš tak, začít, pojď, chceš pojď začít tělem nebo objektivama? Hele, to nejlepší nakonec. Začneme objektivama, než by nebyly dobrý, budou určitě skvělý, o to nepochybuju. Ale navážeme na ty objektivy, když se tak vybavíme. Já začnu asi tím možná jako na první pohled nejméně jako zajímavým pro některý lidi, a to je konkrétně objektiv s takovým jako širším rozsahem, je to 18 až 120. Mm-hmm. Ten objektiv... On je zapnutý, jo. Můžeme se na něj podívat. Ten objektiv je specifický, protože si člověk řekne, OK, zase další objektiv, který má jakoby poměrně jako hodně univerzální rozsah, mm-hmm. má teda světelnost 4, ale v tom názvu je vidět nejenom, že má lineární motory, ostření je utěsněný, to už je taková klasika, ale je tam to PZ. PZ, power zoom. Power zoom, přesně tak. Tenhle objektiv je podle mě takový krok k lidem, kteří chtějí vytvářet video na Fujifilm systému. Nemají zájem o nějaký MKX manuální šílený, ale chtějí mít jakoby možnosti vytvářet to video velmi jako jednoduše. Mm-hmm. Z toho důvodu je tam ten motorizovaný zoom, který si člověk může nastavovat, jak rychle bude fungovat, jak rychle se bude posouvat. Mm-hmm. Všechno se děje uvnitř toho objektivu, nedochází k žádnému vysouvání a tak dále, takže je připraven i na to, že když ho dá člověk na gimbal nemění a bude zoomovat, nemění se těžiště. To je super. Takže je vlastně připravený právě na tu videotvorbu a bere si z MKX z těch videoobjektivů, nebo MK řady od Fujinonu historicky, si bere takovou tu schopnost, že máš někam zaostřeno a když zoomuješ, tak vlastně zůstává ten objekt zaostřený a ten objektiv nepřeostřuje při tom pohybu. Jasně. Jo, že vlastně zachovává tu vzdálenost a vlastně jí... Takzvaně nedýchá. Přesně tak. No. Přesně tak. Takže to je vlastně objektiv, který bude pro spoustu lidí super univerzál, se kterým se bude dát jak dobře fotit, tak dobře točit. To jsem se chtěl zeptat, jestli bude vhodný kromě točení, kde o tom nepochybuju, jestli bude vhodný i na focení. Určitě, jenom se člověk musí připravit na to, že prostě nebude zoomovat takovým tím rychlým stylem tou rukou a bude odkázaný na rychlost toho posunu. Jo. Jo, to je taková jako jediná věc, takže to asi nesedne do ruky každému, ale za mě to, že teďka to vypadá, že Fujifilm se hodně snaží mít tělo objektivu, který už nijak nepracuje, takže to je za mě takový pozitivní krok v těch jejich zoom objektivech. Že opravdu to tělo je v jedné velikosti, v jednom těžišti. Kompaktní. Přesně super. Tak. No, tak na ten se hodně těším, ale ještě víc se těším. Přesně tak, proto jsem ho nechal až druhej. Fujifilm konečně šel do vod a vyslyšel tu komunitu, která říkala, OK, ten systém je skvělý, ale nemůžeme s ním fotit některé žánry nebo výrazně těžším způsobem, nebo adaptovat nějaké objektivy a vlastně představili 150-600 objektiv se světelností 5,6 až 8. No, když to přepočteme na kinofilm, tak to je až 800? Na kinofilmu je to 800, no, dalším konci. Jo, s tím, že je kompatibilní s těma dvěma telekonvertorama rovnou, s 1.4 a 2, takže se dostáváme až na 1200 a po přepočtu, jo. No, to je síla. To je hodně. To znamená, dostáváme se na ohnisko 1800 po přepočtu na kinofilmový políčko. Protože to 1200 a krop je 1,5. Myslím si, že to bylo nějak... Teďka jsem se to možná zamotal trošku. Pardon. Nevadí. Je to hodně. Ty přepočty, to si přepočítáme každý pak. Je to hodně. Ale to znamená, že to je objektiv, který je evidentně předurčený dost na wildlife, na focení zvířat. 1828 po přepočtu přesně s telekonverterem. To je prostě šílený. Je to opravdu teleobjektiv na wildlife? 100% na sport, kde je člověk extrémně jako daleko.
ten objektiv Fujifilm udělal tak, že je zhruba o 20% lehčí než ekvivalenty. Mm-hmm. Což je docela zajímavý, že vlastně jeho váha je kolem 1600 gramů. No tak to je jenom o fous víc, než je běžná třeba 70-200 na full frame. Přesně tak. Kolem 1,5 kg zhruba. Tak. Takže myslím si, že tam je 1600 něco gramů, když jsem si to, když jsem si to načítal ještě nebo opakoval. A v tu chvíli to je velice jako zajímavý, že opravdu 20% znamená nějaký 400 gramů proti obdobným objektivům. A opět, zase, ten objektiv už tak, jak je, tak se nijak nemění. Zase dochází k zoomování v těle toho objektivu, ten objektiv je utěsněný, má stabilizaci obrazu, která má účinnost až 5 EV sama o sobě, takže i když nemám stabilizované tělo, třeba XT3, tak furt mi to dává 5 EV. Takže ale jinak to spolupracuje s těma S IBISem to dává 7, s XH2S, o kterých se budeme bavit, s XT4 6,5 EV. Mm-hmm. Takže vlastně samo o sobě to má výkonnou stabilizaci v sobě, což je za mě úplně super. A tak u těchto ohnisek je to dost potřeba, že jo? Aby člověk nemusel fotit jenom těma úplně extrémně krátkýma časama. Mají uvedený ve vlastních materiálech Fujifilm, že až 1/30 z ruky by se s tím měla dát jako udržet. Asi pro někoho s hodně pevnou rukou, si myslím. Ale jako asi to je možný, no. No tak, když to tam píšou. Můžeme jim věřit. Samozřejmě potřeba počítat, že ve chvíli, kdy tam člověk dá ten telekonverter, tak mu vlastně padá ta světelnost. Takový ten jako neduch těch telekonverterů, který asi se ale nedá tak úplně vyřešit. To je vlastnost. To, tak, prostě, to tak prostě je u všech výrobců. To je to tak. Nejde moc obejít. Takže vlastně super, super objektiv, který se trefil do toho vkusu docela velký části jako lidí. A řešil jsem v komunitě, ale že někdo doufal, že to bude třeba 6-3 po celý dráze, nebo 5-6 až 6-3. Ten rozdíl 6,3 a 8 jsou vlastně 2/3 EV, vycházejí. Otázka je, jestli když mám objektiv se super stabilizací, jestli vlastně pro mě není výhodnější to, že to má v sobě super stabilizaci a dává mi to vlastně možnost stáhnout ten čas. Já si myslím, že jako světelnost v objektivu je samozřejmě důležitá, nicméně, že my prostě ještě nejsme zvyklí na to, že to není nutný. Světelný objektiv. Jo, aspoň podle mýho názoru teda je to tak, že ty foťáky dneska jsou daleko výkonnější při nastavení vysokých citlivostí, čímž seš schopný tu světelnost dost značně kompenzovat. A autofokusový systémy zvládají bez problémů zaostřování při menším množství světla, což ta světelnost logicky zapříčinuje. Takže ten objektiv prostě bude normálně fungovat. Tak jako by byl světelný a nic se neděje. Navíc jako myslím si, že takhle to bude napříč značkama, ale 100% vím, že u Fuji je to tak, že vlastně ten objektiv, aby si jednoduše zaostřil, tak se otvírá clonu sám automaticky a pak ji zase zavírá před expozicí. Přesně jak, když jsem u té clony zapomněl, jsem u té 18-20, ona má, oni v angličtině to je jako, že nemá kroky jejich clona a je to kvůli tomu, aby člověk přechází v expozičních scénách, tak aby změnou clony plynulá objektivu, změna, aby byl plynulá změna a expozice, aby to neproblikával. To jsem zapomněl říct, a teďka, jak jsme se bavíme o cloně, tak mi to vlastně naskočilo. Nic se neděje. Jo, takže vlastně ta 156-stovka je velice zajímavá, je designově za mě, jako ta váha je super, není černá, má takový ten šedobílou jako variantu, aby se nehřála na slunci. Ten autofokus vypadá velice zase povedeně a 16 gramů, myslím si, že dobrý. To asi jo, já jsem úplně, jak tě tak poslouchal, tak jsem na ní úplně zapomněl předcvaknout. Nevím, jestli teďka jsme v záběru, nejsme ještě, ale za chvilku budeme. Tak jo, takže jako vlastně můžete se podívat, vlastně ten objektiv je trošku podobný té dvoustovce. Ta teda s tou cenou fungovala naopak, to je tak malá hloubka ostrosti, že ta dvoustovka, on si přiclňoval, aby člověk viděl, co v tom záběru vůbec má. A zase to pak otevřelo, aby zaostřil, a zase to pak zavřel podle nastavení clony. Jo. Až tak chytí to bývá. Vidím, že stativová patka je rovnou. Je na Arca Swiss, takže není potřeba na to dávat žádný další destičky, pokud máme takový stativ. A jsou tam programovatelné ty autofokusové tlačítka na tom předku toho objektivu, kdy prostě člověk si tam nadefinuje ten distanc,
nějaký přednastavení a tak dále. Jasně. Jinak Fujifilm už od generace X-Pro 3 nebo X-T3, co se to vrátilo v updateu firmwareu, tak umí mít takzvaný focus distance a vlastně... Omezovač zaostřovacích vzdáleností. Přesně tak. Fuji na to má v menu, že si člověk může předdefinovat. Tohle je funkce, kterou nemá úplně moc foťáků. Já myslím si, že je dost, to jsem rád. Dost super. Za mě to hrozně pomohlo některým fotoaparátům, potažmo starším objektivům. Protože třeba když u X-stovky, najednou u Včka, kdy ten objektiv je víceméně makro, protože zjí na 10 cm, mu najednou člověk může nadefinovat, ať se chová jako normální objektiv od 50 po nekonečno cm, tak ta odezva se ještě zrychlila toho foťáku. Jo, takže vlastně najednou to člověku dává tu elektronickou brzdu, za mě jako super varianta. Jak s tím vlastně pracovat, že to nemusí být ani jako mechanický tlačítko potom na tom objektivu a zase se třeba zjednodušuje trošku to utěsnění a podobně. Opět ta 156 je utěsněná, Fujifilm vlastně ten VR standard má, označuje tak, že do minus 10 stupňů úplně bez problému, vlhkost 80-90% bez kondenzace. No, jo, ale já jsem teda fotil i s NVR objektivem a Fujinou v minus jako 15 a bylo to v pohodě. Jo, tak jo, je to takový to minimum bezpečný. Bezpečný takový jako minimum. Takže 156 stovka podle mě bude jako pěkná věc. Myslím, že tohle bude hodně žádaný objektiv. Já jsem na to hodně zvědavý. Kdy zhruba je uvidíme fyzicky tyhle nový objektivy? Co ti řeknu za chviličku. Vím, že ten fotoaparát je červenec, o kterém se budeme bavit. A tak to už je za rohem. To už je za rohem, no, už se to blíží. To je se tady jenom podívám vteřinku. To je ten správný, nebo tady je ten správný. Mm-hmm. Jo, 156 a červen 2022. No tak to ještě dřív. Ta 156 stovka. No. Červen 2022, takže příští měsíc už teoreticky je nějaká šance, že by se dostali prostě ostrý kusy. Vlastně on už je červen. To je. Já jsem ještě v květnu. Já už jsem v květnu ještě. Tak je začátek června. Že? Jo, takže možný, že během měsíce už třeba bude možný, že bude nějaký první závoz těch kusů těm zákazníkům. Tak to je dobrý. No a víme, že v červenci se teda začne prodávat. Postupně Fujifilm X-H2S. No, já to tady jasně. Přejedu na začátek stránky, protože... Tam je na obrázku hezkým, no. Tam je krásný obrázek. Vlastně Fujifilm X-H2S, konečně si to háčko po těch všech letech a utrpení té jedničky, konečně si bere to, co má a tak, jak byla ta řada myšlená jako high a vlastně přináší nám nový snímač a procesor do světa Fuji. Konkrétně ve verzi S, což asi bude znamenat Speed. Na to jsem se chtěl zeptat. Speed. A vlastně přináší nám X-Trans 5, CMOS, stacked, takže skládaný snímač. Pořád si nechává technologii BSI, což je až minus 7 EV citlivost ostření v šeru s 50 f1 objektivem. A je to označení HS a podle mě to prostě znamená high speed. To je 26,16 megapixelů a k tomu ještě je nový X procesor 5, který je dvakrát rychlejší než ten původní v X-T4. Takže úplně nový zpracování obrazu. Všechno. Všechno, prostě oni to vždycky Fujifilm to bere z gruntu. To znamená, že k novému snímači přináší nový procesor. Dostali jsme se teda do páté generace a tady ten je extrémně rychlej díky té technologii skládaného snímače, takže se dostáváme na 4x rychlejší odečet snímače než u X-T4. Vlastně na stejných megapixelech. Takže není to tak, jako že by se to zrychlilo i díky tomu, že ten snímač má méně megapixelů, je to prostě obdoba. 4x rychlejší čtení snímače, takže elektronická závěrka mnohem jednodušší použití, méně takových těch neduhů, při videu není rolling shutter efekt. Je možný s tím foťákem fotit 40 snímků za vteřinu v elektronické závěrce bez blackoutu a ještě by ten foťák u toho měl přeostřovat. Takže člověk vidí furt scénu a sype 40 snímků za vteřinu. Ten procesor to teda zpracuje dvakrát rychleji, takže to umožnilo jim získat větší detaily v nízkém ISO a menší šum ve vysokém ISO. Takže tím tak používají ten procesor. Ten procesor ještě dále přináší nový systém autofokusu. Takže vlastně celý ten jako balíček je vlastně extrémně jako
výkony a celý je tak jako poskládaný, tak aby to bylo opravdu o tom výkonu, o té rychlosti. No já tady sjedu ty... právě dolů na ten autofokus, protože my jsme si tady našli na stránkách Fujifilmu video, který krásně ukazuje, jak to funguje, ten autofokus. Abych to vysvětlil, tak Fujifilm doteďka prostě pracoval s tím, že máme samozřejmě manuální ostření, ostření na bod, kontinuální ostření a pak umíme oko a tvář, nějaký focus lock v kontinuálu a podobně. A najednou vlastně tady v té generaci Fujifilm přichází s objektovým zaostřováním, což oni říkají, že je to díky tomu, že používají AI, umělou inteligenci, a že to učili ty foťáky pomocí deep learningu. To znamená, že vlastně ten foťák by měl, nebo rozeznává ty objekty v té scéně automaticky. A není to jenom teďka aktuálně na člověka, ale je to najednou oko, tvář, zvířata, motorky, auta, letadla, ptáci. A vlaky. Vlaky tam byly. Vlaky tam byly. Uvedený přesně tak. Takže někdo potřebuje kontinuálně fotit asi vlaky. Takže no, to je v Japonsku hrozně populární sport. Je vlastně pravda, že musíme to brát tak, že to je vlastně japonská kultura. No. A tady, když pustíš video... To video mám tady nachystaný, tak ho zkus nějak okomentovat. Jo, myslím, tady, že tady teďka na to... Tady pro jistotu vypnu zvuk, aby nám tam žádný nešel. Na tom videu teďka vlastně vidíte, jak ten fotoaparát vidí tu scénu. A takhle ji vidí ten člověk v tom hledáčku. Zase takhle to vidí fotoaparát. Tohle všechno on čte a v tom druhém záběru je vždycky, jak to vidí ten uživatel v tom hledáčku. Jakmile se ten biker otočil, tak už mu to bralo zase jenom hlavu. Jo? Tady vidíte, jak to dokáže prostě lokovat oko, tvář, prostě pevně držet, i když jde prostě přes ty mříže. Aha. Ten deep learning a vůbec to AI podle mě, nebo oni sami uvádějí, že se tím zlepšil predikční algoritmus, to znamená, že ten fotoaparát by měl mnohem snázeji poznat, kam, nebo predikovat, kam se ten objekt pohne. To znamená, za mě vždycky nejtěžší byl vždycky pro autofokus pohyb k fotoaparátu nebo od něj, že jo, protože ten že objekt přeostřuje, ten objekt se přibližuje a podobně. Ovšem je to za předpokladu, že míříš na to správné místo, je schopný to zaostřovat. Jo, a tady vlastně už by měl vlastně na začátku třeba toho pohybu vlastně si vyhodnotit, že se ten objekt, blíží k němu a všechno podřídit tomu, aby vlastně správně udržel toho člověka zaostřeného. A tady to ostření funguje i při natáčení videa. Jo, všechno to funguje vlastně dohromady a ta H2S je zase hybridní fotoaparát, je hodně koncipovaný i na video, prostě pro lidi, kteří jak fotí, tak točí video a je to vlastně první Fujina, která... To video tam je jaký? Je to první Fujina, která nabízí 6,2K. Aha. 6,2K, 30 snímků za vteřinu, 4K, 120 snímků za vteřinu, Apple ProRes, 4,2,2 a 10 bitů datovou hloubku. Profesionálně, pardon, profesionálně použitelný video. Rozhodli se, že prostě do toho šlápnou a že ten prostě foťák bude umět oběty uspokojit ty typy jakoby lidí, kteří třeba fotějí nebo jenom točej, fotit nepotřebujou, tak jako můžou si vzít H2S a nabízí jim to vlastně takhle dobrý, takhle jako kvalitní video, což mi přijde jako za mě jako super zase skok dopředu, speciálně ještě, když to spojíme třeba s tím autofokusem objektovým, a například tím objektivem 18-20, který lze používat prostě na gimbalu. Třeba díky tomu, že tam je ten motorizovaný zoom a nic se tam jako neděje. Jo, tak najednou je to vlastně velice zajímavý balíček, který prostě nabízí jako video v rozlišení 6,2K. Jo, já jsem sám na to jakoby zvědavej, jak to bude fungovat. Aby to prostě ještě navýšili, aby to nebyly jenom parametry, tak a já miluju poznámky pod čarou japonských firem, takže když si člověk dá 30 JPEGů za vteřinu elektronickou závěrku nebo 20 plných RAVů za vteřinu, tak je schopen díky zvětšenému bufferu a díky tomu, že ten foťák ještě není zahřátý, udělat 1000 snímků za sebou, když drží spoušť. Bez toho, aby se ten foťák zastavil. 1000 snímků. To je dobrý. A je to i díky tomu, že to je první Fujina, která má ne slot na dvě karty, má slot na dvě karty, ale jedna je z toho CF Express typ B. To znamená dneska nejrychlejší typ. Přesně tak. Rozhodli se, že už je prostě ten datový tok potřeba přes něco tlačit, ale v té poznámce pod čarou bylo, když foťák zrovna zapnete, není zahřátý ničím jiným, tak je možný udělat až 1000 snímků na jeden zátah.
což je taky docela jako dost. To je dost hodně. Jo, ještě v té frekvenci 30 nebo 20. Jo, je to na elektronické závěrce. K tomu rovnou vlastně můžu dodat, že bylo prodloužený schopnost natáčet video dlouho, protože to je foťák, který je na oba účely. Je to až 240 minut ve 4K60p. Opět, když se pohybujeme v teplotě do 25 stupňů Celsia a ten foťák není prostě rozžhavený z nějaký práce. Jasně, tak víme, že to zahřívání je problém u všech foťáků. U všech, no, prostě děje se to. Ale vlastně dostali se na 240 minut a ve volitelném příslušenství mají produkt, který se jmenuje Fan 001. Je to větráč, člověk odklopí LCDčko a vrazí tam prostě větráček k tomu. Takže přímo dělá. Takže tam aktivní chlazení. Přesně tak. Přesně rovnou vyrábějí k tomu aktivní chladič, aby to ještě je prodloužili. A když jsme u tady těch věcí, tak vlastně řeší se většině to, že se špatně posílají jako data drátově a bezdrátově, tak samozřejmě je možný si k tomu zakoupit bateriový grip, anebo víceméně bateriový grip, který to je... To otázku, mě to k tomu úplně směřovalo, jasně? Že ten foťák má takový parametry, že to evidentně jako míří na seriózní sportovní fotografii, kde se předpokládá velká spotřeba baterie, že člověk tam těch fotek nafláká tisíce během krátké doby, takže battery grip bude. Battery grip je rovnou v příslušenství, dají se tam dát NPV 235, které jsou i v těle. Mm-hmm. To je baterka, kterou má XT4, GFX 100S, GFX 50S Mark II. A tam jdou další dvě, takže dejme tomu, dostáváme se na tři baterky. Ale rovnou k tomu dělají i to, že vlastně ještě jakoby jednu verzi gripu, ale říkají, že to je jako vysílač dat. Takže to je vlastně grip, který nabízí plnou konektivitu drátovou a bezdrátovou, aby člověk dokázal velice snadno posílat velký data do počítače bez toho, aby řešil nějaký jakoby složitý připojení. A přes tady to rozhraní je schopen člověk ovládat až 5XH2S vzdáleně přes počítač. Takže když je třeba nějaká miniprodukce, člověk potřebuje si se synchronizovat, nastavit foťáky, sedí na jednom místě, má tady, měl by tady 3H2Sky, tak je schopen z toho jednoho místa je všechny nastavit. Jo, tak prostě to je dobrý. Jdou takovou tou cestou, že vlastně za mě se možná je to takový krok pro ty malé produkce, kdy prostě říkají, ano, my máme objektivy, máme i filmový, jakoby objektivy pro filmovou produkci. Všechno si to můžete koupit a mít jako jedno řešení, jako all in one od nás. To je hodně super, protože to, o čem ty mluvíš, vlastně tahle ta konektivita, tak to je jako známka přístrojů určených opravdu pro seriózní reportéry, pro profesionály, kteří prostě potřebují ty data velice, velice rychle odesílat. A to teda jako vidím fakt jako vstup do profi světa. Já si myslím, že opravdu hodně, jakože se snažili, že si dali tu práci s tím, aby to pokrývalo všechny ty věci, na které by se lidi ptali, nebo by jim třeba chyběly. Ať to aktivní chlazení, ať tady ty rozhraní, které jdou prostě jakoby ven. Tak opravdu myslím si, že to je taková jako cesta pro ně, kdy opravdu říkají, tady to je jako fotoaparát XH2S, který je prostě pro ty největší profesionály. Má to být to nejdražší, co Fujifilm v APS-C segmentu bude dělat. Vlastně. Logicky, jasně. Přesně tak. Ta cena je... I u vás na webu je za tělo 68 990 korun. No, ale tak ta cena je slušná na to, co to nabízí. Je to vlastně to nejlepší z APS-C, co Fujifilm bude dělat? Nebo to nejdražší, co bude dělat? A vlastně, jak už jako víme a spekuluje se dlouhodobě, tak během několika měsíců by měla být H2, která no, by měla mě mít ten... svádělo, že H2S, bude... tak jestli bude H2. H2 a ta by měla už mít v sobě ten snímač s větším rozlišením. Takže se dá předpokládat, že vlastně na, třeba na ostření to bude velice podobný, ale bude tam víc megapixelů, to znamená, pravděpodobně že... to nebude tak rychlý. Nebude to pravděpodobně přesně tak rychlý. Je možný, že některé prostě věci, co se videa týčí a tak dále, tak tam jakoby nebudou možný, ale bude to levnější model s více megapixely. Jo, taky jako zvláštní, že budeme mít extrémně rychlý model, který je to nejdražší, a jasně, pak budeme mít model s více megapixely. A najednou se dostáváme do takového jako zajímavého... do zajímavé debaty, která tady ještě u Fuji nebyla, protože vždycky byl jenom jeden snímač a jeden procesor. A teďka se můžeme začít bavit, jakože a XT5 dostane 26 nebo 40. A X-pročko je streetový to rychlej. To takže... rozlišení by mělo být zhruba těch 40 megapixelů? Mluvilo se o 40 jakoby v rumors a tak dále, že to samozřejmě neviděl jsem to 100% potvrzený, ale furt tam padalo jako 40.
A pak je otázka, co, jaký snímač, jestli půjde kam, nebo prostě řeknou, ne, H2S je jediná, která má tady ten high speed snímač. Všichni ostatní budou mít třeba těch 40 megapixelů. A pak takováhle věc se 40 megapixely, co znamená digitální prostě zoom úplně bez problému. Může být velice zajímavé. Nemusíme chodit úplně daleko, že jo, víme, že Leica má v Q-čku, přesně tenhle systém používá, že jo, mají vlastně snímač s velkým rozlišením a dělají z toho výřezy, protože objektiv to snese bez problémů. Jasně. No. Takže vlastně se nám otvírá takový to, že teďka ty následující měsíce můžou být jakoby hodně zajímavý v tom světě Fuji, protože vlastně je situace, kterou úplně neznáme, a ještě vlastně přichází vlastně ta úplně nová generace, nebo teďka přišla s tou H2S-kou, která nám prostě ukazuje, že Fujifilm se rozhodl, že to zase posune o kousek jakoby dál. To je totiž hrozně zajímavý krok, protože tak, jak já vnímám vlastně Fuji přístroje, tak mi doteďka připadalo, že pro lidi, kteří to myslí jako velmi seriózně, profíci potřebující nejvyšší obrazovou kvalitu, tak pro ty jsou středoformáty. Mm-hmm. A ta APS-Cčková řada mi připadala, aniž by se chtěl kohokoliv dotknout, ale vlastně amatérská. Jo, pro lidi, kteří chtějí foťák perfektně vybavený, strašnou spoustu funkcí, o obrazové kvalitě se vůbec nemusíme bavit, tam to je jasný. Ale chybělo mi tam právě něco, co by oslovilo profíky. Mm-hmm. A to teda to H2S a případně H2 toto jako dost doplňuje, že předpokládám, že ty těla budou asi dost podobný. Já si myslím, že to bude jedno a to samé tělo. Stejně jako vlastně mám GFX 50 S Mark II a GFX 102 megapixel nebo GFX 100 S. Máme ve stejném těle. Tak si myslím, že Fujifilm bude mít tři těla, které jsou víc nakročené pro hybridní používání a které nemají takovýto ortodoxní Fuji ovládání jako na starých analogových foťácích. Jasně. A to bude GFX, protože tam se předpokládá a všichni to vidíme, že spousta lidí migruje z jiných systémů na GFX systém. Takže pro ně je to jednodušší přemigrovat ve chvíli, kdy tam nejsou ty třeba manuální voliče na tom vršku. Potom je to H2, protože i H1 byla víc podobná, víc šla tím krokem k těm zrcadlovkám nebo k tomu ovládání pomocí rolleru. Mm-hmm. Takže háčko podle mě bude blíž, dokonce to H2 už nemá ty mechanické voliče a má tam ten pasomový volič, že je opravdu jako nakročená, aby se používala těm lidem i třeba, kteří přicházejí. A pak si myslím, že to bude S10, potažmo za měsíce, roky a S20. Jo, že to jsou takový tři modely, které nemají to úplně ortodoxní Fuji ovládání, které jsou připraveny buď na lidi, kteří přicházejí, nebo ty foťáky potřebují používat hybridně na video i fotografii. Možná nám to otevře víc nůžky, že až vyjde XT5, tak někteří lidi budou zklamaný, že to není jenom H2S v jiném jako designu. A uvidíme, jak se vlastně ukotví teďka už konečně. To si myslím, že je takový poslední krok k absolutnímu ukotvení Fujifilmu v těch řadách, kdy už opravdu uvidíme, že to už má jako rozhodnutý úplně přesně. Stejně jako X Pro 3 s tím zaklopeným displejem, jo, jako designově, kdy prostě řekli, není to jenom T3 jako v jiném designu, ale je to hodně svébytný foťák. Takže si myslím, že o to Fujifilm se snaží, že za mě není jejich cesta jako spadnout do jednoho designu těla, ale naopak říkat, že prostě to jsou ortodoxní Fuji modely, to jsou pro hybridní nebo pro přechody. Samé dobré zprávy. Já si myslím, že H2S jako bude super to video za mě, jako jak to posunuli. Těch 4K 120p je vlastně slow motion jako příprava, takže no, to by mělo být úplně super. A vůbec i to ovládání, vzdálení a tak dále, byl jsem překvapený vlastně, kolik toho kolem toho udělali. Já jsem čekal, že vyjde ten foťák, že přinese ty nové věci, ale že vlastně tam bude tolik jako novinek kolem toho, to jsem vlastně úplně nečekal. No, jako hrozně se na to těším, protože ta H2S, nebo nevím, jak se ustálí, jak to budem říkat, ale jako ty parametry a to, co jsme viděli na papíře nebo na displeji, tak to vypadá prostě úžasně. S tím, že já jsem zapomněl úplně říct, je tam opět stabilizace snímače integrovaná jako v těle. A je to ta nejvýkonnější, vlastně T4 má 6,5 EV, H2S přichází až 7 EV.
stabilizací a zase byl posílený ten modul závěrky, kdy Fujifilm to neuvádí, ale většina modelů je testovaná na 150 tisíc, T4 na 300 tisíc, tam to bylo i v jejich vlastně marketing, nebo bylo to i ve zprávách korporátních, a H2SK je testovaná na 500 tisíc v továrně. S tím, že má skladaný snímač, který může fotit vlastně jenom elektronickou závěrku. Přesně tak. Foták do smrti. Jo, měl by mít jako velkou životnost a je to prostě na tom modulu, takže předpokládám, že ten i na mechanickou závěrku, protože Fuji to takhle má, jakmile je stabilizovaný snímač, tak ta závěrka je extrémně tichá. Protože Fuji to nedělá tak, že jenom stabilizuje snímač, ale ona vlastně ten snímač se snaží odpružit od toho šasy, toho foťáku, a díky tomu vlastně se hrozně stiší ta mechanická závěrka. Mm-hmm. Takže člověk čeká, jakoby, jak to bude mlátit, když si tam dá třeba 11 snímků mechanické závěrky za vteřinu. Ale vlastně to nemlátí. Tak vše velí. Přesně tak, jenom to tak jako lupe. Mm-hmm. Takže je možný fotit i na mechanickou závěrku. Předpokládám, že to bude hodně tichý i na mechanickou závěrku. Mm-hmm. Nejenom na elektronickou. No a pokud jde o konektivitu, takovou tu běžnou, má to USB-C rozhraní. To znamená, dá se to nabíjet baterka přímo ve foťáku. Přesně tak. Přes nějakou výkonnější powerbanku půjde i napájet? Jo, no, jo. Fujifilm to takhle už má nějakou dobu. V minulosti to teda bylo tak, že ty powerbanky musí mít výstup Power Delivery, PDčko. Jakmile to bylo PDčko, tak už snad od X-T3, což je září 2018, tak to ty Fujiny umějí. Ve chvíli, kdy není Power Delivery, tak se dobíjí jenom, když je ten foťák vypnutý. Jasně. Jo, takže jde o ten stálej proud, jakoby. Tady to bude stejně, plus pokud si pamatuju správně z fotky, tak je tam plná velikost HDMI, rovnou příprava. Není tam mikro, je tam velký HDMIčko rovnou v rámci těch konektorů. Samozřejmě bude tam jack na sluchátka a na mikrofon. Když člověk půjde tady tou cestou. Super. Hele, máme tady nějaký dotazy. Já jsem právě koukal, že dlouho neskákali nový, ale evidentně jdou, když nám tady režie píše jedna, která opět zdravíme Petra Hněvsu do Říčan, tak jako před chvilkou se Zdaným Vojtěchem. A koukneme se, co nám tady píšou. Ahoj kluci, nechci vás zdržovat od novinek, jen krátký dotaz k XT30C2. Plánuje se nějaký upgrade aktualizace, kde by se dotáhla na XT3? Díky, Lukáš. Já si to upřímně nemyslím, a to z toho důvodu, že vlastně Fujifilm udělal update té XT30 hardwareovej, nebo asi tam došlo k nějakým jakoby změnám a vlastně prodává se XT32. A za mě to bylo kvůli tomu, že jak začala jako krize, a když začal covid, tak se spousta věcí hrozně zdražilo a podle mě tam udělali nějaký upgrade na lince, třeba výměny nějakých polovodičů a podobně, a začali tomu říkat XT32. Úplně nepředpokládám, že by tam došlo k nějakému velkému updateu firmware ani u jednoho z těch strojů. Už se to úplně nenosí, Fujifilm to takhle dělal, prostě ty první generace, že dokázal poměrně pravidelně zlepšovat ty stroje a přibližovat je k sobě. Myslím si, že to trošku hoří u té 30 v té velikosti, že se jim to pak špatně chladí. A upřímně řečeno, moje X-Pro 3 má stejný snímač a procesor jako XT4 a je to ještě dražší než XT3 a nemá tak dobrý autofokus, protože ho tam prostě nedali v updateu firmwareu. Jo, taky jako čekám roky vlastně. Asi k tomu nějaký racionální důvod. Bohužel už mi přijde, že už to Fujifilm netlačí tolik přes ty updaty firmwareu jako v minulosti. Určitě je možný, že si prostě spočítají, že se jim ještě vyplatí dát nějaký velký update tady té střední řadě, než třeba přijde nějaký ten nástupce. Ale i když byl teďka představený snímač, tak za mě to vypadá, nebo z logiky věci by to mělo být tak, že H2S, H2, T5, to jsou první tři a to máme na x měsíců dopředu, než to projde tady to kolečko. A pak se můžeme bavit, jestli XT40 nebo S20 a to už si oni budou rozhodovat, co se jim vlastně hodí v tu chvíli víc. Někde by tam mělo být nový X100 a tak dále. Bude to vlastně hrozně těžký jakoby to predikovat, protože Fujifilm tak dělá, že prostě když ví, že je potřeba posunout tu životnost toho foťáku, tak to klidně udělají. Pročka nevychází tak často jako téčka. Mm-hmm. Jo, takže trošku se bojím, že nějaký velký update XT30 firmwareové jako nebude, že budou spíš jako menší, ale že by dostal autofokus jako má XT4, když to nemá ani X Pro 3, tak se trošku bojím, že ne.
tak ono to tam bude viset taky na procesoru a na tom hardwareu. To je stejný, to je stejný. Tak Fujifilm vlastně v té generaci si vždycky vlastně T30 má stejný snímač a procesor jako XT3 a XT4, ale podle mě tím, jak je to v menším těle, tak to naráží spíš na tu druhou stranu, že už by se nám to třeba hrálo. Jasně, jasně. A nebo v tom nemají ekonomický zájem. Jako bohužel je to firma, člověk jim do hlavy nevidí. No, člověk nemůže chtít úplně všechno za jedny peníze. No, byl bych rád, kdyby to ještě třeba poposunuli, ale bojím se trošku, že... Protože XT20 měla trošku problém, že vlastně... Já už jsem pak vtipkoval a stalo se to jako realitou, že update firmwareu XT20 bude vydání XT30. A fakt to tak jako nakonec bylo. Hele, mám tady dotaz, který položil Martin Novák na Facebooku. Kolegové nám to sem přepsali. Martin Novák se ptá, dobrý den, mám dotaz, půjde nějak přes české zastoupení Fujifilmu koupit grip MHG GFXS, nebo si pro něj musím do Německa? Fotoškoda ani nikdo jiný v České republice ho nenabízí. Zatím jsem vše nakoupil u Fotoškoda a u tohohle jsem zjistil, že se tady nedá ani objednat. Tak jak to s tím vypadá? To jo, vůbec jako nevím o tom. To je spíš prostě dotaz na produkťáka Fujifilmu. Mm. A vyřešit si to. Jako já fakt nevím, jestli to není ani jako zalistovaný, jestli k tomu přišly nějaké informace, proč to jako není v nabídce. Mm. Strašně rád bych jako odpověděl, netuším. Jo. Pane Martine Nováku, zkuste napsat oficiální dotaz na Fuji. My tady bohužel nevíme. Teď nejsme schopni to odpovědět. Tady to já nemám vůbec tady všechno, tady ty věci jako mimo mě, takže strašně rád bych jako řekl, že o tom něco vím, vůbec netuším. Jo, jako vím, že občas s některým příslušenstvím byl problém a dlouhý čekačky obecně, ale tohle teda netuším. Tak zrovna tak se stává, že některé produkty jsou určené jenom pro některé trhy. A tady to bych zrovna řekl, že příslušenství by mělo být stejně. No. To většinou bývají takové jako speciální věci, jako třeba kožený pouzdra, že měli nějaký distribuce jako předpřipravený, že takové jako drobnosti, které se třeba jako k nám nedostaly. Ale většinou to byly jako věci zbytné, nebyly to jako grip. Jo. Rozumím. To už jako, takže je to spíš jako dotaz na přímo na tak jo. Fujifilm. Tak jdeme ještě na další. Lukáš ještě doplňuje, díky za vyčerpávající odpověď, takže nástupce XT40 se plánuje na kdy? Těžko říct, bych tak odhadl. Víte co, ono to je tak, že vlastně, když začínal X Summit v úterý, tak ono bylo oznámeno, že je X Summit, ale nebylo tam jako explicitně řečeno, že budou představeny tři objektivy, jak se budou jmenovat. Jo? Fujifilm to má tak, že opravdu... Moc o tom nikdy nemluví. No a v rumors dlouhodobě bylo, že XH2, 2S, ještě se v tu dobu nevědělo, měla být představena podle některých zpráv mnohem dřív. Jo? Třeba na jaře 2022. To jsme zaznamenali mnohokrát. A jsme v půlce roku. O tom bavili, no, že o XH2S se vlastně moc nemluvilo. XH2 se mluvilo. A čekali jsme to vlastně od zimy, no. Už se předpokládalo, že se objeví. Probíhaly takové zkazky, že by to teoreticky mohlo být jako první čtvrtletí nebo na přelomu vlastně fiskálního roku Fujifilmu. A nakonec jsme vlastně tady o čtvrt roku zase jinde. No. Takže teďka je hrozně těžký jakoby říct, kdy co. Probíhalo v nějakých neoficiálních informacích právě na rumors a podobně, že třeba H2 podzim, jo, vlastně po létě. A pak už by možná mohlo být jako vidět víc, ale může to zase posunout. Teďka je zase všechno takový jako nejistý. No jasně, doba. Jo. Doba je zlá. Teď si s tím dělají, co chtějí. No. No jasně. Tak Stanislav Vodička píše dotaz. Je u nových Fujin dobře vyřešen okamžitý přenos fotek do iPhoneu? Ne. Díky. Ne. Není? Ne. To, ono to visí na té aplikaci. Prostě já dlouhodobě jakoby říkám, a to je prostě střelba do vlastních řád, že prostě firmy, které vyrábějí foťáky, by neměly vyrábět software k foťákům, protože, nebo pro mobilní telefony, jo, to třeba Fujifilm nabízí jako za malý programy pro jednodušší používání a zálohování, nastavení do počítače a podobně, to je OK, všechno, to se prostě dá. A ty mobilní aplikace, to je taková bída. A
rychle to rozhodně nejde, ravy to neumí, někdo má problémy s párováním, iPhone za mě lepší varianta než Android v tom, že těch chyb mě přijde, že je trošičku méně než u Androidu, jak je hrozně moc jako verzí Androidu, tak tam mně přijde, že ten rozkyt je trošku větší. Člověk se může připojit přes aplikaci, může si tam navolit ty JPEGy, pošlou se mu, já s tím zase nemám takový jako problémy, ale jakože bych řekl, že to je jednoduchý a rychlý, to ne. Tak. To ne, to pardon. Jedině počkat ještě. Už dneska jsme se o tom bavili i jako nahoře na prodejně chvíli a za mě je třeba dobrý vyzkoušet i alternativní aplikaci Cascable. Jo, existuje alternativní aplikace, která umí víc značek. Mm-hmm. A strašně se divím, že prostě Fujifilm neřekne, tady máte balík peněz, vyděláte software, tak prostě bude to software pro nás a bude to umět Fujiny. Ale tím, že vlastně updaty firmware u Fuji už za dlouhou dobu je možný dělat přes tu aplikaci a nejenom přes SD kartu, updaty firmware, tak si myslím, že tam nechtějí pouštět ty jiný... Třetí strany. Přesně tak. Mm-hmm. Že tam prostě hrozí, že když tam dojde k nějaký chybě, při tom updateu firmwareu, špatná informace, člověk si u toho vypne foťák, tak ho prostě jako zabije a musí prostě na servis a na hard reset a podobně. To musí do Polska. Nebo do Anglie. Nebo do Německa. Tak, Stanislav Fodička, děkuji za upřímnou odpověď. To je hezký. Jo, já rád se střílím do nohy. Jan Čindlář nám přeje dobrý den. My vám také přejeme. Děkujeme. Dobrý den. No, o čem jsme se tady dneska ještě nebavili, tak je to, co máme na stole. Ty jsi jenom zmínil X-Pro 3. Jo. Já jsem dneska, co to je vedle tady? Já jsem si už včera přivezl z nostalgie, abych si trošku i zafotil. Mám tady vlastně úplně původní Fujifilm X-Pro 1. Moje, obě ty pročka jsou vlastně moje. Mezi nimi máme teda 10 let, protože Fujifilm X-System je tady s výměnným objektivem 10 let. X-stovky jsou tady 12 let už. A na summitu proběhlo, protože Fujifilm X-Pro 1 byl první s výměnným objektivem a H2S je poslední, tak mezi nima je nárůst výkonu 30-násobek. Za těch 10 let ten výkon údajně podle Fujifilmu vyskočil 30krát. Hmm. Takže mi to přišlo jako, to přišlo jako zajímavé, že bych si vytáhl z krabičky svůj X-Pro 1 a zkusil si, jak je to vlastně pomalý. A, takže jsem to vlastně vzal kvůli tomu, že vlastně je tam, nejenom, že mezi nimi jsou ty generace, ale vlastně v kontrastu s tou H2S-kou se tady bavíme vlastně o strašném posunu s tím, že tady neexistuje třeba video. Jo? A najednou tady máme prostě model 10 let později s 6,2K. No ale mně se líbí, když tak koukám na ty foťáky, od toho nejstaršího k tomu nejnovějšímu v téhle modelové řadě, tak třeba ten vršek je téměř shodný, jo, že rozmístění ovládacích prvků se nezměnilo, z toho teda usuzuju, že už jako na první dobrou jste věděli, že to bude dobrý. Se jim to povedlo, přibyl tady vlastně tady ovládání ISO, který se vytáhne jako nahoru a otočí se, tak jak to zná, už měla X-Pro 2 takhle. Kompenzace expozice je trošku větší. Já hrozně rád vlastně mám pročka, protože ovládám kompenzaci expozice palcem. Že vlastně je to dobře ovladatelný. Hledáček na stejném místě, zaklopený displej, výkon velmi jiný. Jo, je to takový, jakože... To jsi řekl hezky, výkon velmi jiný. No, hodně se to jako posunulo, ale baterky jsou v tom stejný třeba. To je jako vtipný, že vlastně Fujifilm si do X-T4 v těch APS-Cčkách držel jeden typ baterie. Takže dejme tomu nějakých 9 let. 8-9 let měli striktně jeden typ baterky ve všech foťácích. Takže člověk pak měl hromadu doma v krabici za ty roky. No, postupně se to nazbírá. No. No a vlastně X-tovéčko tady, nebo X-tovku máme teda už 12 let, X-tovéčko je ta poslední generace. Zase, kdyby je člověk dal vedle sebe těch 5, tak vlastně budou zase vypadat víceméně pro lajka stejně. No. Hele, ale X-tovéčko už jako je nějakou dobu na trhu, tam jako prostě nějaký, přijde ten update s tím novým snímačem, procesorem. No. No, teď jsme se bavili vlastně s Danem Vojtěchem ve streamu před tebou. Jo. A shodli jsme se na tom, že by se nám oběma líbil u toho X-tovéčka nebo obecně u té X-tovkové řady ještě o něco širší objektiv. To je častý jako téma a já bych to definoval ještě jinak. 28 po přepočtu, nevím, jestli bych řešil světelnost, to je podle asi velikosti, ale je to trošku podružný problém, ale 28, no. Třeba ve dvojce,
40 megapixelů, abych z toho mohl prostě sekat prostě jakoby digitálním zoomem. Slot na dvě karty a byl bych spokojený. No. Jo, to by bylo prostě, to by bylo. Ale podle mě se rozhodli pro tu 35, je tam ta předsádka, je možné tam dát. U 35 se říká, no, že to je takový vlastně nejuniverzálnější ohnisko. Rozhodli se prostě pro tu univerzální jako variantu. Může si tam člověk dát tu širokouhlou předsádku, nebo tu TCL, která z toho dělá 33 mm, ta širokouhlá z toho dělá těch 28, ale vlastně ztratí to na té kompaktnosti, že se protáhne. Pokud vlastně, je to prostě větší, no. Protáhne se vlastně ten systém celý. Výhoda je, že zase předsádky ten foťák automaticky pozná a díky tomu vlastně celý se podle toho chová. Jo, že člověk nemusí řešit žádný přinastavování a podobně. Jo, takže jako X100 s 28 objektivem po přepočtu by byl prostě jako sen, no. Nejenom mě a mnoha lidí, takže... Tak uvidíme, jak dobře nás v Japonsku poslouchají. Já si myslím, že já už mám vyčerpáno, protože oni mají moji fotku na nástěnce, když dělají X-pročka. Jo, to je prostě jako jasný, je tam prostě jako Pavla, jo. Chodí se na mě dívat každý ráno, jak bych si to přál. Pak udělají takový nesmysl jako zaklopený displej zadní, LCDčko a... Já a není možný, že by to tam někdo jenom naopak našroboval? Ne. Ne, je to záměr. Oni tím chtěli naštvat komunitu. Půlku naštvali, půlku nadchli. A naštvali tu půlku, která by se to stejně nekoupila nikdy, takže... Takže se vlastně nic špatného. Vlastně hroznou radost, když to udělali. Jo, já tam mám hrozně oblíbenou hlášku, když se mě někdo zeptá, jestli by se mohl podívat na fotku, co jsem vyfotil, tak řeknu, já bych hrozně rád, ale nemám zadní displej. Já jsem tým, neukazuju fotky, takže... No. Takže já to dělám takhle, no. No a co novýho v řadě GFX? GFX teďka jako je prostě stabilní dlouhodobě. Nevím o tom, že by tam byla nějaká jako brutální jako změna. A samozřejmě občas probíhá něco k doplňování objektivů, to je samozřejmě jako téma. A to je samozřejmě téma, který jako vždycky je nekonečný. Byl by hrozně super, mluvili o tom, původně to jako chtěli mít tam nějaký tilt shift, širokouhlej. Dlouhodobě se naposled o tom mluvil Dan před chvilkou. No, dlouhodobě se o tom jako spekuluje a podobně. Ale neviděl jsem nic, že by prostě, nebo nezaznamenal jsem někde takový ten poslední, jako jo, někdo prostě jako ví, že to Fujifilm jako ve skutečnosti chce udělat. No já jsem na tohle hrozně zvědavý, protože nedávno byl představený vlastně široký objektiv, ne teda tilt shift, ale jenom shiftovací, od tuším Laovi. Od Laovi, přesně tak. A má bajonet i pro GFX. Má, no, má. A ten shift je v tak velkým rozsahu, že i na tom GFXku by to mělo být velmi zajímavý. A bude to, je to tuším 15 nebo 20, oni byli dva představený. Jo. Já vím, že byla 17 pevná, jako bez shiftu na GFXo. Ano. A tady to je, myslím, 20, no. Ale mám pocit, pak přišla ještě 15. Teď se nejsem úplně jistý, nechci kecat, ale... To je něco, že ty objektivy jsou vlastně na tomhle větším snímači extrémně širokouhlý. Extrémně, no. A tím, že umožňují vlastně ještě shiftovat, tak pro fotografii architektury například je to úplně. Za mě by to bylo jako super, je dobře, že prostě ta Laova se tomu věnuje, já tu firmu sleduju dlouho, protože vlastně si pamatuju víceméně ten jejich zrod, kdy prostě oni opravdu měli, ty lidi si stáhli z různých firm z Evropy, tady jako, co vyrábí objektivy, dělají s optikou a opravdu se jim povedlo začít hnedka od začátku designovat objektivy, které jsou třeba extrémně široký, zajímavý, manuální, který ale mají velice dobře kompenzovaný to zkreslení už v té optické soustavě. A prostě vůbec se nebabrají s něčím, že by dělali nějaký budget friendly varianty ohnise, který dělá každý. Ale opravdu jdou hodně tvrdě, buď makro mě přijde, nebo širokou úhle. Dělají prostě to, co nikdo jiný nenabízí. Přesně tak. A nebo je to brutální makro, takový to tenoučky, že jo, takový to. Já tuším 24. No, nějaký, jaký to, že to člověk strčí, až bůh ví kam. Vlastně endoskopický, de facto. Takže jako za mě jako Laová super výrobce, Fujifilmu si všimli hnedka od začátku, věděli, že je to první. Mě by právě zajímalo, jestli si toho ve Fujifilmu všimnou. Určitě. A nechaj to tak. A nebo jestli na to budou chtít zareagovat? Podle mě, pokud na to budou reagovat, tak nějakým úplným přestřelem, jakože třeba řeknou, tohle je první prostě shift na GFX objektiv s autofokusem. Že by udělali třeba nějaký takovýhle jako technologický jako nesmysl, že by si prostě řekli, jo, tak vy děláte jednoduchý shift? OK.
Jo, tak jak to prostě Fujifilm občas má, že prostě na některé věci se čeká, ale jsou třeba poměrně unikátní. Mm-hmm. Jo, že prostě mě nepřijde, že by pro Fujifilm byla schůdná varianta, že by udělali jako manuální objektiv. Možná se pletu, možná prostě řeknou, ano, to opravdu technologicky nejde, tak to je jediný pevný objektiv, který to by dělat. MKX filmují jsou taky manuální. Tak třeba si to tím omluví, anebo udělají nějaký jako za mě přestřel a prostě zkusí to nějakou takovouhle jako těžkou cestou si to zkomplikovat. No, uvidíme, uvidíme. Co mě tak jako za poslední dobu tak potkává čím dál tím častěji, tak je to, že z mýho pohledu spousta fotografů mm-hmm. si pořizuje GFX 100. Mm-hmm. Přijde mi, že to je vlastně foťák svých parametrů za neuvěřitelně dobrý peníze. Samozřejmě stojí asi 160 tisíc to tělo, ale na to, co nabízí, tak je unikátní. Mm-hmm. Dan je toho vlastně živým důkazem, ne? No. Důkazem. Já říkám, že to jsou povedené akvizice. Dan, Standa Petera, Lukáš Dvořák. Mm. To jsou všechno GFX 100S mm. za těch posledních měsíců, co vlastně přibyly. No, Michal Houdek. No, právě. Všechno jako vlastně zajímavý. A za mě to je vlastně za ty peníze, to těm lidem nabízí jako něco, co třeba někde jinde nenajdou, nebo prostě v tu chvíli se jim to jako hodí. Myslím si, že to je hrozně povedený systém. Jsem hrozně zvědavý, jestli se prostě za nějaký roky objeví nějaká nová generace tady toho snímače s tou úhlopříčkou 55 mm a jaká bude. Protože vlastně to, co máme v GFXu aktuálně, v té 102, je vlastně technologie, kterou máme v XT4. Mm-hmm. Jako typ snímače. Je to BSI a snímač. No, mě spíš zajímá, jestli se ten snímač třeba ještě trošku zvětší. Samozřejmě, to jsou jen takové spekulace, nikdo nemůžeme vědět, ale mně osobně by se to jako hodně líbilo a vlastně by to bylo zajímavé, kdyby se to ukotvilo třeba na tom stálým rozměru 6x4,5, tak jak to bylo dřív, nebo necelých, že jo, ty snímače jsou vždycky o fous menší a víme, že vlastně konkurence něco podobného dělá, ovšem za úplně jiný peníze. Jasně, no, tam je pak jako otázka, na co mají designovaný ten bajonet a ty objektivy potažmo. Jako pokud řekli, tohle je strop velikost, kterou budeme používat, tak bohužel. Protože by to znamenalo nový bajonet a novou řadu objektivů. A to se dá dost těžko očekávat jen tak? No, protože zase je to vlastně extrémně dlouhý časový úsek. A zase to je ještě o něco jako nižší, menší část trhu. Právě. Jo, takže vlastně i to GFX pro spoustu lidí v tu dobu, kdy vlastně vůbec začínal Fujifilm o tom mluvit a že to představí, tak spoustě lidem to přišlo jako nereálný segment, který se vlastně nemůže vlastně moc udržet. A Fujifilm udělal takovou jako lidovou variantu jako systému s takhle velkým snímačem. Protože opravdu... Mně totiž přijde, že kolik stálo původní 50S-ko? 150 tisíc. 150 tisíc, 50 megapixelový foťák. Ten úplně první, a no. To je kolik? Nějakých 8 let? 6 let. No. To není, to bude 5 let podle mě od představení, pak bylo rok, než je začali prodávat, protože tam to bylo dlouhý. Na fotokyně bylo, že budeme, a pak trvalo x měsíců, než vlastně začaly ty reální prodeje. No a pak vlastně přišlo 50R-ko. 50R-ko bylo výrazně levnější. A to bylo pod 100 tisíc. To stálo R-ko, 99 tisíc, myslím. Ono bylo, zaváděcí myslím byla 109 a v akcích se dostalo až na 95 a jednou dokonce pod 100 tisíc objektivem. No. A mně přijde, že tady tímhletím, tou cenovou jako akcí, takže si Fujifilm jakoby otestoval to, že když to stojí dobrý peníze, že o to vlastně je zájem. Mm-hmm. Rozhodně. Jo. A pak přišla stovka, že jo? Tak ta byla velká stovka. Ta byla za 300, jo. Něco takového. A pak 100S-ko. Ale to už je za v uvozovkách normální peníze. Rozhodně. Plus vlastně ještě to, že jim to, že vlastně začali u té 50S-ky a ten systém už je tady nějakou dobu, tak opět zase je to, že přibývá prostě postupně objektiv za objektivem. Jo, jako je to, není to tak rychlý, jako, ale pořád už tam jako ta nějaká nabídka je. Samozřejmě nelze jako vyhovět všem, že by si někdo řekl, ano, já si koupím GFX 100S a budu s tím fotit, já nevím co, jako nějaký high-endový sport třeba, protože mu na to bude chybět zase v objektiv. Jo, ale když se člověk trefí
pohybuje se v nějakých jakoby, těch ohniscích, které ta firma nabízí, tak má vlastně možnost jako fotit úplně bez problému. S tím, že ta 100S prostě ten autofokus se hodně jakoby posunul. Ty malý Fujiny se pohybují, a teďka nemyslím H2S, myslím třeba T4, se pohybují s některýma objekty, má rychlost zaostření až žádná celá 0,4 vteřiny. Mm. A ten GFX systém T100S se pohybuje 0,2 desetiny. Což stejně tak jako tak, to prostě už není, jako že by člověk vteřinu čekal. No jasně, to už někde úplně jinde. Hele, máme tady ještě pár dotazů, respektive jeden dotaz, poslední, neberu v úvahu poděkování a postesknutí se nad tím, že spousta foťáků, a který vybrat. Ale zdravím, X100Včko nebo X-Pro 3 jako první foťák? Pokud nevím, jestli mi bude vyhovovat 35 mm, tak X-Pro. Jenže u X-Pro 3 zase nemáš ten displej. Ale on se dá vyklopit. No dá se vyklopit. No. Ale jde o to, že já vždycky říkám, že když si člověk není 100% jistý, že to ohnisko vlastně mu bude vyhovovat, tak sice tam má možnost těch dvou předsádek, ale je to trošku risk, protože to je vlastně víc uzavřený systém. To je pravda. A takhle jakoby, teď jsem se o tom bavil právě taky jako nahoře, na prodejní chvíli s jednou slečnou paní a nebyla si jistá, já jí říkám, a tak tady vedle je XE4 s objektivem 27 mm 2.8, prostě tady stojí 29 tisíc, ale máte 65 možností od Fuji, co si na to můžete potom dát. Jo, takže najednou člověk jakoby má ty varianty. Kdybych si byl 100% jistý, že 35 mm je prostě, jsou moje vody, tak si vezmu X100Včko. Pavle, náš čas utekl opět jako voda. Moc ti děkuju za super informace a za velice zajímavé povídání. A kdyby se si o tom se mnou chtěli povídat v reálu, tak jsem tady ještě sobota a neděle od 13:45 nahoře v prvním patře. Tak přijďte, máte to z první ruky. Takže se můžeme o tom pobavit i v reálu. Super, ještě jednou díky. Taky děkuju. Vám díky za pozornost, mějte se krásně. Ahoj.